Když vám do semifinále Ligy mistrů vylosovali Tottenham, jaké první ohlasy byly v kabině? Tak myslím si, že ten los, nebo že jsme s ním spokojení. Já osobně jsem si přál jezd do Anglie a kort proti Tottenhamu. Takže já se na to hrozně těším. Mají nový stadion, takže to zase bude super zážitek a zkušenost s takhle velkým zápasem. Takže já se na to těším. Říkal jste kor proti Tottenhamu, tam je nějaká obliba nebo spíš záž? Tak jsou tam dobrý hráči, který mám rád, takže jsem rád, že budeme mít možnost si proti ním zahrát. Jedním z těch hráčů je třeba Harry Kane? Který je bohužel zraněný. Stouply ti vaše šance na postup? Tak se těch hráčů tam mají x dalších, takže nemyslím si, je to ztráta pro ně, ale ten tým je natolik silný, že i vlastně bez Harry Kane jsou schopni dělat dobré výsledky. Myslíte si, že ten styl, kterým se prezentuje Lipsko, může být pro toto nemo hodně nepříjemný? Těžko říct, no, uvidíme. Hráme náročný fotbal, který je vlastně každému tady v Německu dost nepříjemný, takže myslím si, že by mohl být i proti Tottenhamu. Zaznamenal jsem taky, že Julian Nagelsmann dostal přezdívku Mini Mourinho. Nevíte, jestli má rád Joseho Mourinha? Tak to opravdu nevím, ještě jsem to neslyšel, ale je to možný, možná to na něj sedí a uvidíme. No. Jak moc si věříte na postup? Tak ty šance tam samozřejmě jsou. Neřekl bych, že to je jako úplný favorit, ale řekl bych, že to je tak 50-50. No.